Tak. Otáčej, otáčej to. Tak. Mám tady kryt. Jseš golmana. Dobře, Mati. Pojď za ním. Pane, nebojte hrát. Chceme hrát. Jdi za ním! Jdi za ním! Nedaleko! Nehraj, Denis! Po sebe, Mati! Už máme balón! Dobře! Denisi, běž na tu hrušku, Denisi! Dobře! Hraj, Dave, dovol si! Pomoc si, když tak. Ne. Pomalu, Maxi. Jo, dobře. Už! Tam najde! Denisi! Denisi! Bobby! Teď se tam nadzbit! Adi! Jo! Výborně! Pojď za ní, Jan. Pojď za ní, Jan. Petros, nestarej se o tohle! Bobby, to se toho jenom zbavíš. Pojď, Manu! Dobře! Petro, náraj si to! Vaše hraje! Po zemi mu to dej, ale! Dobře, Vašku. Jdi tam! Dobře, výborně. Pro sebe. Vašek musí. Dobře, Vašku. Vyhraj to! Dej to Pavlovi! Vaši, nebojme se toho balonu! Dobře. Bojíme. Škoda, nevadí. Podrž to, Matěji, podržte to, prosím. Dobře, Koubič. Všude jsme druhý. Dobře, sami. Mati, to jsem říkal. Výborně, to je ono, Mati. Jeden. Kuba, Kubík, jdi to hrát. Dobře, Vašku. Nechcete hrát, ale. A už si to nahrajte, dejte to na zem. Jde druhý. Kuba. Tak, kolejný, pojď vás. Dobře, pojď. Dovol si. Škoda. Jdi hlavu. Tak.
Výborně, Vetře. Výborně, to je ono. Pepe! Pojď, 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 ty. Tak, a pojď mu. Dobře, dobře, nevadí. Dobře, Maxi, mluv na něj! Nemá, nemá, nemá. Pojď, pojď do balonu, pojď do balonu. Pavle, v klidu, Pavle, v klidu, na zem, tak. Tak, tak, výborně, dobře. Ne. Tak, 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 výborně. Pro sebe. Petro, čekáš na balon. Tak, Jirko, Jirko, přesně nahráj! Tak, podrž to. Ale my nejsme zgobní zina dvě nahrávky! Pojď, Maty, pojď se od zapojit. Pojď, obrana. Jirko, jak tam jdeš? Dobře, Kubík. Tady pomoč si! A jdi! Dívej co! Jdi tam! Do vápna! Dobře, dobře, ale! Lepší, Dané! Návrat! Jde zpátky! Dobře, Kubiň! Ten je v obsajdu, ne? Pojď už, Jirko, nastartuj se! Do nohy! Dobře, přidáme, Petro, pojď. Ano. Na něj.
druhá strana. Kubo, zavolej si ale. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Ještě, Milane. Ještě, Kubo. Pojď tam, Milane, pojď dopředu. Dej mu to tam. Už nemůže tam takhle. Bez toho důrazu to nejde. Sám. Dej mu to do nohy, tak. Ale neč... Tady se zjadí s nima do nohy. Už jsi šel skroma. Aďo, to nestačí, vracej. Ryšima, Ryšima. Dobře. Dané. No. Škoda, dobře! Dobře, Milane. Ano! Ano! Pojď, pojď! Vystřel, Jirko! Ale ne na prostě! Ta finta dobrá, ale balon nemůže jít do prostřed hřiště. Plynu! Naber za Milane! Výborně, výborně! Ale to musíme mít! Dobře, dobře! Dobře, Ivane, dobře, Ivane! Zpracuj, tak, výborně, to je ono, ano! A znova! Pojď, pojď! Pauli! Dáme! Dáme, tak! Chytáme to, chytáme to! Tam ne, je to na zem! Pojď, pojď, pojď! Pojď, Petri, pojď, Petri! Tak, už, tak. Ne, to říkáš ne. Dobře, Venco. Dobře, Venco. Dobře, Venco. Dobře, Venco. Každej musí mít. Neslyším, že by tady někdo mluvil. Chceme hrát, ale. Ale já jsem sobě. Neutíkej mu se hrát. Dobře, Ivo. Přidej se k němu někdo, ale. Milane. Sám, Aďo, sám. Pořád. Nekřikne, ale že je sám. No, hej, neslyším tě, Vasi. Pojď, Majdo, Majdo. Pojď k němu, pojď k němu, Vasi. Dobře. Dobře, Aďo. Pojď, ale pojď, Vasi. Kliju, kliju, Jirko. A dovol si to! Pojď, Brodí! Dobře. Osaď, musí být! No, Brodí, sorry. Aby se mi prohrali. Dej mu to! Už to taháš takovou prdele mezi čtyři. Ale přesně ono, Matěj. Máme! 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 Máme!
Vydej na nohy. Dobře. Ustáni se. Díky. Vlak! Vlak! Nemákám! Sáda! Jeď to tam tomu Dejvovi! Dobře! Už je zapadal, neboj se... Sám. Honzo, ty si proto máš šítale. Levá roha. Pojď, zavři ho tam. Bobby. To je přesně ono, ale tam chceme jenom, v tom prostoru. Pojď tam, Vasi. Tam je, jo, to je ono, chceme hrát po lajnách. Ne středem, ne Matěje, přes Matěje. Oni už si ho hlídají. Dobře, Kuby. Pojď, Dejve! Výborně, to je přesně ono, Aďo. Jo, máš to s čelem. Pavle! Tohle ne! Denis! Pojď, Denisi. Já jsem to dostal. Pojďte mu, musíte mu jít někdo. Hatí, výborně, ale. Máš výhodu. Ale si jdou kynu, daj! Výborněj, Denisi. To je prostředka, to je nebezpečný hrozně. Lepší to. Pojď dolej. Ještě víc do lajny, Sane. Ruce tam byly. Tam by byl ten prostor jeden na jedno. Pojď to zkusit. Nemůže takhle jednoduše projít. Výborně, Arzi. No, na bránu jdi. Hezky. Výborně, Bobby. Dobře, výborně. Tak se domluvte a jeden z vás může jít. Tak si výborný, no. Je přesně on. Ale hlad, kde tam ho dát?
Petra, Petra, dobrá byla, dobrá byla. A házíme, házíme. Hezký Bobby. Pojď! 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 Pojď
Pojď tam!
Hej to tam rukymou! No jasně, ale já si musím vědět. Myslím, ale říkal, že to je tak bezola v tým stavu. Byl jsem dobrý, já. Děkuji.